Už jste někdy pocítili ten stisk na hrudi, když si uvědomíte, že jste právě odešli z narcisistického vztahu? Já jsem to zažila. A dnes vím, že mou největší zbraní bylo právě to, co jsem se nejvíce bála udělat. Úplně tu osobu ignorovat. Ráda vám povím, co se děje v hlavě narcisisty, když s ním přestanete komunikovat. Na základě toho, co jsem zažila a na co jsem se zaměřila, abych lépe pochopila, co jsem sama prožila. Věnujte pozornost, protože za chvíli odhalím, co se přesně děje v mozku narcisisty, když si uvědomí, že ztratil kontrolu nad vámi. A věřte, není to nic, co si dokážete představit. Určitě jste již slyšeli, že nejlepší pomsta je být šťastný, že? Ale když mluvíme o narcisistech, pravda je krutější. Nejlepší pomsta je, když si uvědomí, že si na ně už ani nevzpomínáte. A tam začíná jejich mentální kolaps. Možná se v tuto chvíli snažíte pochopit, proč stále trpíte kvůli vztahu, o kterém víte, že vám ublížil. Vím, jaké to je. Přemýšlíte, jestli vám chybí, jestli litují, jestli si konečně uvědomili, co ztratili. Pravda je mnohem složitější a děsivější. Podívejte, 3 roky jsem věřila, že bych mohla svůj vztah opravit. 3 roky jsem se obvinovala, že nejsem dost dobrá. 3 roky jsem žila z emocionálních drobků. A až když jsem konečně úplně přestala komunikovat, pochopila jsem, co se ve skutečnosti dělo. Podělím se s vámi o 7 fází, které se odehrávají v mysli narcisisty, když ho naprosto ignorujete. Je to něco, o čem málo odborníků otevřeně mluví, protože se to dotýká hlubokých psychologických struktur. Ale je to něco, co musíte vědět, abyste se mohli konečně osvobodit. Jste připraveni zjistit, co se opravdu stane, když ignorujete narcisistu? Tak pojďme na to. První fáze je fáze popření. Když ignorujete narcistu, jeho první reakcí je prostě uvěřit, že se to, co se děje, nemůže dít. V jeho hlavě je nemožné, abyste se rozhodli sami od sebe. Musí být zaneprázdněná. Odpoví mi později. Není možné, že by mě ignorovala schválně. Tato myšlenka pramení z hluboké víry, že jsou nadřazení, nedotknutelní a nespochybnitelní. Jak bych mohla ignorovat někoho tak důležitého, že? Přesně to se stalo s mým ex. Když jsem přestala odpovídat na jeho zprávy, pokračoval v posílání, jako by se nic nestalo. Jako by bylo jen otázkou času, než se vrátím zpět. Pamatuji si, jak jsem dostala 6 zpráv za sebou, každá jako by předchozí neexistovala. Bylo to, jako by se snažil o různé přístupy, čekajíc, že některý z nich zafunguje, a já mu opět věnuji pozornost. Ahoj, jaký byl tvůj den? Viděla jsi ten film, o kterém jsem mluvil? Myslím, že příští měsíc udělám výlet. Koupil jsem něco, co se ti bude líbit. Potřebuji tvůj názor na jednu věc. Hej, je všechno v pořádku? To všechno během pouhých 2 hodin. Bez jakékoliv zmínky o tom, že bych neodpovídala. Působilo to, jako by měl rozhovor s duchem. Odmítal přijmout, že už tam nejsem. Ale tady přichází ta zajímavá část. Už jste si všimli, jak je nemožné udržet popření dlouho? To nás vede k druhé fázi. Hněv. Když popření přestává fungovat. Když je jasné, že skutečně narcistu ignorujete, hněv exploduje. A není to běžný hněv. Je to ten viscerální hněv, který pramení z nejhlubší rány narcisty, odmítnutí, protože být ignorován je nejčistší formou odmítnutí. Je to jako říct, nejsi dost důležitý, ani abys dostal ne. V mém případě po 3 dnech bez odpovědi přišla bouře. Zprávy se úplně změnily v tónu. Chováte se jako pitomá. Pak se na mě nezlob, až si uvědomíš, jakou chybu děláš. Myslíš, že najdeš někoho lepšího, než jsem já? Jsi nevděčná po všem, co jsem pro tebe udělal. A klasika, budeš toho litovat. Je to zajímavé, že? Jak rychle maska spadne. Ta osoba, která ti říkala, že tě miluje bezpodmínečně, tě teď napadá jen proto, že jsi vykonala své právo neodpovědět. Ale víš, co je ještě odhalující? To, že tato zlost přesně ukazuje to, co si vždycky tušila, že jejich láska byla podmíněná.
že existovala jen, dokud si sloužila jejich účelům. Zamyslela si se někdy nad tím, proč je ta zlost tak intenzivní? Protože pro narcistu není ignorování jen ztrátou člověka. Je to ztráta zdroje emocionálního zásobení. Je to jako odebrání drogy od závislého. A tady začíná třetí fáze, vyjednávání. Když zlost nedokáže přivést zpátky, narcista změní strategii. Začne vyjednávat, slibovat hory a doly, přísahat, že se změní. 2 týdny poté, co mě nazval všemi možnými jmény, mi můj ex začal posílat zprávy jako: vím, že jsem se mýlil, dej mi šanci promluvit si. Změnil jsem se, uvidíš. Jen ještě jednu šanci, to je vše, co prosím. Promluvme si jako dospělí. Miluji tě, vždy jsem tě miloval. Je to skoro legrační, kdyby to nebylo tak smutné. Ten samý muž, který mi říkal, že nikdy nenajdu někoho, jako je on, teď prakticky žebrá o pozornost. A víš, co je v této fázi nejnebezpečnější? Část tebe chce věřit. Část tebe chce myslet, že tentokrát je to pravda. Že tentokrát se opravdu změnil. Málem jsem do této pasti spadla. Dokonce jsem napsala odpověď. Ale pak jsem si vzpomněla na všechny ostatní poslední šance, které jsem už dala. Na všechny ostatní prázdné sliby. A smazala jsem zprávu, než jsem ji poslala, protože hluboko uvnitř jsem věděla, že i tohle přejde. Že to byla jen další strategie, jak mě zatáhnout zpět do cyklu zneužívání. A měla jsem pravdu, protože brzy přišla 4. fáze, deprese. Když všechny strategie selžou, když narcisista pochopí, že se opravdu nevrátíte, vstoupí do stavu, který vypadá jako deprese. Nedokážu žít bez tebe. Nemám důvod pokračovat. Byla si pro mě všechno. Přemýšlím o nějaké hlouposti. To jsou zprávy, které přicházejí, aby vás přiměli cítit se vinen. Aby vás přiměli cítit se zodpovědnou za štěstí a dokonce za život jiné osoby. Dostala jsem přesně tohle. Zprávu, která říkala, že je na okraji propasti, doslova s fotkou a vším, a že jsem byla jediná, kdo ho mohl zachránit. V tu chvíli cítíte veškerou tíhu světa na svých ramenou. Ptáte se sami sebe, zda máte opravdu právo jít dál, zda nejste příliš krutí, ale odpovězte upřímně, jste zodpovědní za štěstí jiné osoby? Máte povinnost zůstat ve toxickém vztahu jen proto, že někdo hrozí, že si ublíží, pokud odejdete? Odpověď je ne. A pochopit to je zásadní součást vaší svobody. Když jsem se nakonec dokázala udržet pevně a neodpovědět ani na tyto hrozby, ale upozornila jsem společné přátele, protože hrozby sebevražd by měly být vždy brány vážně, přišla 5. fáze. Obsesivní pronásledování. V tomto bodě začíná narcisista pronásledovat vás všemi možnými způsoby. Začíná se objevovat na místech, kde se pohybujete. Začíná kontaktovat vaše přátele a rodinu. Začíná vás sledovat na sociálních sítích s falešnými profily. Musela jsem zablokovat nejen svého ex, ale i 3 falešné profily, které vytvořil, aby mě sledoval. Musela jsem své rodině vysvětlit, že nechci vědět o zprávách, které zanechával. Musela jsem změnit svou rutinu, abych se mu náhodou vyhnula. Je děsivé si uvědomit, jak daleko někdo může zajít, když ztrácí nad vámi kontrolu. Je to, jako byste byli majetkem, které uteklo, a ne osobou, která jednoduše uplatnila své právo na volbu. Ale i tato posedlost má svou trvanlivost, protože brzy přijde 6. fáze, nahrazení. Když si narcista konečně uvědomí, že vám skutečně unikla kontrola, musí naléhavě najít jiný zdroj emocionálního zásobování a právě tam nachází nový cíl. Slyšeli jste někdy pojem recyklace? To, když se narcista vrátí k bývalému partnerovi nebo rychle najde někoho nového. A tady je bolestivá pravda. Není to proto, že vás překonal. Není to proto, že našel skutečnou lásku. Je to proto, že zoufale potřebuje někoho, kdo by nakrmil jeho ego, aby zaplnil tu vnitřní prázdnotu. Měsíc poté, co jsem se udržela v nulovém kontaktu, jsem zjistila,
že můj ex už byl v novém vztahu. A hádejte co, dával najevo, že to vím. Publikoval fotky, značil místa, o kterých jsme věděli, že je uvidím. Na začátku to bolelo. Myslela jsem si, opravdu mě tak rychle překonal. Nic jsem pro něj neznamenala. Ale pak jsem pochopila, nešlo o to, že by mě překonal. Šlo o to ukázat, že stále má moc, že dokáže nahradit kohokoliv, že mě nepotřeboval. A víte, co je na tom nejvíc smutné? Přemýšlet o té nové osobě, která nemá tušení, co jí čeká, která ještě neviděla zamasku, která stále věří, že žije pohádku. A nakonec jsme se dostali do 7. a poslední fáze falešná lhostejnost. To je snad nejzajímavější ze všech. Je to chvíle, kdy narcista předstírá, že jste pro něj nikdy nic neznamenali, že vždy měl kontrolu, že opustit vás bylo jeho rozhodnutí. Je to chvíle, kdy přepisuje celou historii vztahu, aby se postavil jako hrdina, nebo alespoň jako ten, kdo dovolil, abyste odešli. 6 měsíců poté jsem slyšela od společných přátel, že můj ex říkal věci jako už jsem opravdu přemýšlela o tom, že to skončím. Měla spoustu problémů, snažila jsem se pomoct. Bylo to tak lepší. Zasloužila jsem si někoho, kdo si mě váží. Je to poslední zoufalý pokus udržet kontrolu nad narací, zachovat tu velkolepou image, kterou mají sami o sobě, protože pravda, kterou nikdy nepřiznají, je, že jsi zvítězila, utekla si, ukázala si, že je možné žít bez nich. A to je nesnesitelné pro ego narcisty. Ale víš, co je v tom všem nejdůležitější? Není to porazit narcistu. Není to dokázat mu něco. Je to osvobodit se, přestavět svůj život. Naučit se znovu důvěřovat, nejdřív sama sobě, pak ostatním. Dnes, 3 roky po opuštění toho vztahu, mohu říct, že ta cesta nebyla jednoduchá. Musela jsem se znovu naučit rozpoznávat své vlastní pocity, po tom, co jsem byla tak dlouho přesvědčována, že na nich nezáleží. Musela jsem znovu objevit své zájmy, své vášně, po tom, co jsem všechno formovala, abych potěšila někoho jiného, ale každý krok stál za to. Protože dnes nejsem jen přeživší, jsem někdo, kdo se znovu postavil z popela, někdo, kdo umí rozpoznat varovné signály, někdo, kdo se už nikdy nespokojí s emocionálními drobkami. A víš, co je na tom nejúžasnější? Ta bolest, která se zdála, že nikdy nepřejde, pominula. Ten prázdný prostor, který se zdál nemožné vyplnit, byl naplněn ne jinou osobou, ale mnou samotnou. Ta myšlenka, že nikdy nebudu dost dobrá, ustoupila jistotě, že jsem vždy byla více než dost. Identifikuješ se s něčím, co jsem zatím řekla. Byla jsi někdy ve vztahu, kde jsi se cítila neviditelná, neplatná, nedostatečná. Kde tvoje potřeby byly vždy na druhé koleji. Napiš svůj příběh dolů, chci vědět, jaké to bylo. Ale předtím, než pokračujeme, musím upozornit na důležitou věc. Zcela ignorovat narcistu není strategie, která funguje ve všech případech. Pokud se nacházíte ve zneužívajícím vztahu, vaše bezpečnost by měla být vždy na prvním místě. Konzultujte odborníky, hledejte podpůrné sítě, mějte bezpečný plán útěchy. Co zde sdílím, je má osobní zkušenost a to, co jsem se naučil o fungování narcistické mysli. Není to definitivní příručka, ale doufám, že vám pomůže lépe pochopit toxickou dynamiku a posílit vás v tom, abyste dělali správné volby pro svůj život. Teď se zaměříme podrobněji na to, co se skutečně děje v mozku narcisty, když ho zcela ignorujete. Protože pochopení toho může být klíčem k tomu, abyste se konečně osvobodili. Nejprve musíme pochopit něco zásadního. Pro narcistu nejste skutečně osobou. Jste objekt jeho rozšířením, zdrojem emocionálního zásobování. Když jste ve vztahu s narcistou, váš úkol je velmi specifický. Poskytovat obdiv, validaci, pozornost, služby, bezpodmínečnou loajalitu. Na oplátku dostáváte, vlastně toho moc nedostáváte, že? Možná drobky náklonnosti, když se chystáte vzdát. Možná prázdné sliby.
Možná chvíleho lásky, které vždy přicházejí s cenou, kterou je třeba zaplatit později. Takže když ignorujete narcistu, neodmítáte pouze osobu. Řezáte doživotní zásobení, které živí jeho ego. A tady začíná opravdový panický stav. Představte si, že řídíte auto a najednou je nádrž na benzín prázdná. Není žádná čerpací stanice v dohledu. Začínáte se potit studeným potem, počítat, jak dlouho ještě můžete jet, zoufale hledat řešení. Tak se narcista cítí, když ho ignorujete. Je to viscerální primární zoufalství. Protože bez vašeho emocionálního zásobování je nucen čelit tomu, čeho se nejvíce bojí, svému vlastnímu vnitřnímu prázdnu. Už jste slyšeli, že narcisté trpí hlubokým vnitřním prázdnem, že? Že za tou fasádou sebevědomí se skrývá abnormální nejistota? No, je to pravda. A když přerušíte kontakt, je to, jako byste odstranili všechny rozptýlení, které mu umožňovaly ignorovat tento prázdnotu. Najednou je nucen být sám se svými myšlenkami, se svými vlastními nejistotami, s pravdou o tom, kým skutečně je. A je to nesnesitelné. Proto je reakce tak extrémní, proto procházejí všemi těmi fázemi, které jsem popsal. Je to zoufalý pokus obnovit pořádek věcí, znovu získat kontrolu, vrátit se do stavu, ve kterém mohou pokračovat v ignorování toho prázdna. Ale tady je část, kterou potřebujete pochopit. Tento zoufalství se netýká vás. Není to o lásce. Není to ani o samotném vztahu. Je to o nich. O jejich neschopnosti vypořádat se s vlastní vnitřní realitou. O hrůze ze střetu s tím, kým skutečně jsou, bez neustálého zrcadla obdivu, které jste jim poskytovali. A proto je ignorování narcisty tak silné, protože ho v podstatě nutíte čelit jediné věci, které se vyhýbal celý život, sobě samotnému. Samozřejmě, že se pokusí udělat cokoliv, aby tomu předešel. Vyzkouší všechny triky z manuálu. Bude oscilovat mezi tím, že vás bude idolizovat a demonizovat. Slíbí vám hory doly a v příštím okamžiku řekne, že pro něj nikdy nic neznamenali. Ale pokud se udržíte pevní, pokud opravdu přerušíte veškerý kontakt, nakonec bude nucen hledat jiný zdroj nebo čelit svému vlastnímu prázdnu. A hádejte co? Žádná z těchto možností se vás netýká. Už nejste součástí rovnice. Jste svobodní. Pamatujete, když jsem zmínil, že narcista udělá cokoliv, aby znovu získal kontrolu, když ho ignorujete? Chci se na to podívat hlouběji, protože je důležité, abyste byli připraveni na to, co může přijít. Běžná taktika, kterou psychologové nazývají hoovering, jako vysavač, snaží se tě vtáhnout zpět do vztahu. To může zahrnovat nečekané dárky, dramatická prohlášení lásky, sliby o změně nebo dokonce předstírání lékařských nouzových situací nebo krizí. Můj ex mi poslal kytici květin do práce s kartičkou, která říkala pro jedinou ženu, kterou jsem opravdu miloval. To poté, co mě nazval všemi možnými jmény. Další taktikou je triangulace. Přivedou třetí osobu do konfliktu, ať už kvůli vyvolání žárlivosti, nebo se pokusí dosáhnout na tebe skrze někoho jiného. Tvoje mamka má o tebe obavy, měl, abys mi zavolat. Tvůj kamarád si myslí, že jsi iracionální. Moje nová přítelkyně nevěří, jak jsi se ke mně choval a snad nejzáludnější ze všech taktik – pomlouvání. Když narcista zjistí, že nad tebou ztratil kontrolu, pokusí se ovládnout vyprávění. Začne o tobě šířit lži, vykreslovat tě jako tu, která je zneužívající, nevyrovnanou, bláznivou. Zjistila jsem, že můj ex řekl našim společným přátelům, že jsem ho podvedla, že mám vážné psychické problémy, že jsem k němu byla zneužívající. Všechno proto, aby pošpinil moji pověst a chránil tu svou. Proto je tak důležité nejen ignorovat narcistu, ale také chránit svou pověst a svůj prostor. Zablokuj ho na všech sociálních sítích. Upozorni přátele a rodinu, že si nepřeješ žádné zprostředkovatele.
Dokumentuj jakékoliv obtěžující nebo hrozivé chování. A co je nejdůležitější, neodpovídej. Nezáleží na tom, jak lákavé může být bránit svou pověst, opravovat lži nebo vysvětlovat svou stranu příběhu. Jakákoliv odpověď, i negativní, je forma pozornosti. A pozornost je přesně to, co narcista chce. Myslíš si, že tohle se zdá být přehnané? Že možná tvůj ex nebo současný partner by k tomuto bodu nedošel? Dobře, také jsem si to myslela. Říkala jsem si, má své chyby, ale není to tak špatné. Nikdy by mi něco takového neudělal. Až do chvíle, kdy to udělal. Je těžké přijmout, že někdo, kdo říkal, že tě miluje, ti může ublížit tak záměrně. Je těžké věřit, že celá ta romantická historie mohla být jen představení, aby sis udržela emocionální zásobování. Ale čím dříve tuto pravdu přijmeš, tím dříve se budeš moci chránit. Vím, že se to těžko poslouchá. Vím, že si možná kladeš otázku, je můj partner opravdu narcista, nebo jen procházíme těžkým obdobím? Je to platná otázka. Ne každé problematické partnerství zahrnuje narcismus. Ne každý obtížný člověk má narcistickou poruchu osobnosti, ale jsou tu znaky, na které se můžeš zaměřit. Tvůj partner dělá tě malým nebo nedostatečným. Mívá problém přiznat chyby nebo se opravdově omluvit. Neustále mění pravidla tak, že nikdy nevíš, jak ho potěšit. Nutí tě pochybovat o vlastních vnímáních nebo vzpomínkách. Má nepřiměřené záchvaty hněvu, když je mu oponováno. Zdá se, že nedokáže mít empatii vůči tvým pocitům. Často hovoří o tom, jak je výjimečný, talentovaný nebo jedinečný. Požaduje neustálý obdiv, používá ticho jako trest, má historii intenzivních, ale krátkých vztahů. Pokud si na mnoho z těchto otázek odpověděla ano, může být na čase zvážit, že se potýkáš se značnými narcistickými rysy, ale i když si nejsi jistá, pamatuj. Máš právo stanovit si hranice v každém vztahu. Máš právo požadovat respekt. Máš právo odejít z jakékoliv situace, která ohrožuje tvé duševní a emocionální zdraví. Teď si promluvme o něčem zásadním, jak se cítíš, když ignoruješ narcistu. Protože, buďme k sobě upřímní, není to snadné. Pravděpodobně se budete cítit vinen. Budete si klást otázku, jestli nejste příliš krutý. Budete pochybovat o svém rozhodnutí. Prošel jsem si tím. Byly chvíle, kdy jsem měl prst na tlačítku pro odpověď, téměř jsem podlehl. Chvíle, kdy jsem se ptal, jestli nejsem příliš pomstychtivý, příliš přehnaný, příliš nespravedlivý. Ale pak jsem si vzpomněl na všechny noci, které jsem prožil v pláči, na všechny chvíle, kdy jsem se omlouval za věci, které jsem neudělal. Na všechny chvíle, kdy byla má sebeúcta zničena krutým slovem, pohrdavým pohledem, nespravedlivým srovnáním. A věděl jsem, že dělám správnou věc. Co musíte pochopit je, že ignorovat narcistu není akt pomsty. Je to akt sebelásky. Je to uznání, že si zasloužíte klid. Že si zasloužíte vztahy, které vás pozvednou, ne ty, které vás srazí dolů. A ano, bude to bolet. Přijdou chvíle, kdy budete zpochybňovat všechno. Chvíle, kdy se osamělost zdá nesnesitelná. Ale víte, co se stane potom? Klid. Skutečný klid. Ten, který přichází, když se neustále nepohybujete po skořápkách, nesnažíte se uhádnout náladu někoho, necítíte se vinen, že nejste dost dokonalí. Pamatuji si den, kdy jsem si uvědomil, že jsem uplynul 24 hodin, aniž bych na něj pomyslel. Bylo to jako úsvit po nekonečné noci. Uvědomil jsem si, že dýchám hluboce, že se směju snadněji, že se konečně vracím zpět k tomu, kým jsem byl. A to je přesně to, co ti přeji. Nejen přežít narcistický vztah, ale také po něm rozkvést. Znovu objevit, kým si bez zkreslení někoho, kdo se tě snažil přetvořit, aby sloužil svým potřebám. Ale jak to udělat? Jak se udržet pevný, když ve vás všechno chce podlehnout? Jak se vyrovnat se záplavou emocí, která přichází,
když se rozhodnete ignorovat někoho, kdo zabral tolik místa ve vašem životě. Zde jsou některé strategie, které mi pomohly a které mohou pomoci i vám. 1. Nezapomeňte na důvod. Udržujte si deník, do kterého zapisujete všechny důvody, proč jste z vztahu odešli. Všechny chvíle, kdy jste se cítili poníženi, manipulováni nebo využíváni. Přečtěte si ho vždy, když pocítíte touhu reagovat. 2. Hledejte podporu. Přátelé, rodina, podpůrné skupiny, terapeuti. Obklopte se lidmi, kteří validují vaše pocity a podporují vaše rozhodnutí. Lidmi, kteří vám připomenou, že nejste blázen, že to, co jste zažili, bylo skutečné. 3. Zablokujte všechny cesty kontaktu. Nenechávejte žádné dveře otevřené. Zablokujte na sociálních sítích, telefonu, v e-mailu. Pokud je to nutné, změňte číslo. Čím méně příležitostí k kontaktu, tím méně pokušení. 4. Pečujte o své duševní zdraví. Trauma ze vztahu je reálné. Zvažte terapii, meditaci, cvičení, cokoliv, co pomůže zpracovat emoce a obnovit vaši sebeúctu. 5. Uvědomujte si příznaky abstinence. Ano, abstinence. Protože narcistické vztahy vytvářejí vzorce chemické závislosti v mozku z cykly trestu a odměny. Uvědomte si, že touha vrátit se je podobná touze drogově závislého vrátit se k droze. 6. Oslavte malé vítězství. Každý den, který strávíte bez kontaktu, je vítězství. Každý okamžik, kdy odoláte pokušení zkontrolovat jeho profil na sociálních sítích, je vítězství. Uznávejte a oslavujte každé z nich. 7. Vyplňte prázdnotu. Najděte si nové koníčky, najděte si nové přátele, znovu odkryjte staré vášně. Čím bohatší je váš život, tím méně budete postrádat narcistu. 8. Buďte k sobě trpěliví. Uzdravení není lineární. Budou dny dobré a dny špatné. Dny, kdy se budete cítit svobodní a dny, kdy budete mít pocit, že nostalgie ne po něm, ale po tom, čím jste si mysleli, že je, bude nesnesitelná. Buďte na to připraveni a nestrestejte se, když se to stane. 9. Naučte se o narcisismu. Čím více porozumíte tomuto poruchu, tím více uvidíte, že to, co se stalo, nebyla vaše vina. Že jste nemohli milovat dostatečně, abyste ho uzdravili. Že vy jste nebyli problémem. 10. Vizualizujte svou budoucnost. Jak chcete, aby váš život vypadal za rok, za 5 let. Vytvořte si jasnou představu o této budoucnosti a použijte ji jako motivaci, abyste zůstali pevní. Tyto strategie nejsou snadné k realizaci. Neříkám, že si prostě přečtete tento seznam a kouzelně se budete cítit lépe. Uzdravení je proces, často dlouhý a bolestivý. Ale je to možné. Jsem toho důkazem a tisíce dalších lidí, kteří si prošli tím samým také. Jedna věc, kterou jsem se na své cestě naučil, je, že ignorovat narcisistu není jen o zbavení se toxické osoby. Je to o získání své síly zpět. Je to o říkání, můj zájem je cenný a vy si ho už více nezasloužíte. Když ignorujete narcisistu, posíláte silný vzkaz ne jemu, ale sobě. Říkáte, že si ceníte více než jakéhokoliv drobku náklonnosti, kterou vám může nabídnout. Že si zasloužíte více než být používáni jako zdroj emocionálního zásobování. A tady se stane něco úžasného. Čím více ignorujete narcisistu, tím více se znovu spojíte sami se sebou. Je to, jako by všechny části vás, které byly během vztahu umlčovány, zmenšovány a skrývány, začaly znovu ožívat. Začnete slyšet svůj vnitřní hlas, ten, který pravděpodobně už dávno křičel, že něco není v pořádku. Znovu začnete důvěřovat svým instinktům, začnete rozpoznávat své vlastní touhy a potřeby. A to, můj příteli, je pravá svoboda. Možná se ptáte, ale co když ho nemohu úplně ignorovat? Co když mám s touto osobou děti? Co když spolupracujeme? Co když máme společné přátele? Jsou to platné obavy. Není vždy možné přerušit veškerý kontakt.
Někdy je nutné udržovat minimální komunikaci z praktických nebo právních důvodů. V takovém případě se strategie nazývá šedý kontakt. Místo žádného kontaktu udržujete extrémně omezenou komunikaci, bez emocí, zaměřenou pouze na nezbytné věci. Odpovídáte pouze na nezbytné komunikace s krátkými a neutrálními odpověďmi, bez emocí, bez dlouhých vysvětlování, bez obhajování. Stáváte se v podstatě šedou a nudnou zdí pro narcistu. Ano, v sobotu vezmu děti v 10 hodin. Ne, na akci se nemohu zúčastnit. Požadované dokumenty jsou přiloženy. Nic víc, nic míň. Bez prosím, bez děkuji, bez emocí. Pouze faktické a nezbytné informace. To funguje, protože mu stále v podstatě upíráte to, co chce nejvíce. Emocionální reakci. Neživíte jeho ego. Neposkytujete drama, konflikt nebo validaci. A nakonec bude hledat tyto věci jinde. Bude hledat jiný cíl, který bude více reagovat, živnější. Samozřejmě to se nestane ze dne na den. Může to trvat týdny, měsíce nebo dokonce roky, v závislosti na úrovni posedlosti, kterou nad vámi narcista má. Ale pokud zůstanete konzistentní, ať už v nulovém kontaktu nebo v šedém kontaktu, nakonec začnete získávat svou svobodu zpět. Jedna věc, která mi v průběhu mého uzdravovacího procesu velmi pomohla, bylo pochopení, že to, co jsem cítil, nebyla jen smutek za ztracený vztah. Bylo to truchlení. Truchlení ne za skutečnou osobou, která mi upřímně řečeno způsobila tolik bolesti, ale za osobou, za kterou jsem si myslel, že je. Za budoucností, kterou jsem si představoval, že budeme mít. Za sliby, které nikdy nebudou splněny. Je normální cítit tento smutek. Je normální mít dny, kdy se bolest zdá být nesnesitelná. Dny, kdy se ptáte sami sebe, zda by nebylo snazší jednoduše se vrátit, i když víte, že se nic nezměnilo. Ale tady je pravda, ten smutek pomine. Tato bolest se zmírní. A na druhé straně vás čeká život, který si nyní ani nedokážete představit. Život plný klidu, sebepoznání a skutečně vzájemných vztahů. Vím to, protože ten život nyní žijí. 3 roky poté, co jsem opustila ten narcistický vztah, mohu říci, že sotva poznávám osobu, kterou jsem byla. Ta vyděšená žena, která se neustále omlouvala, snažila se být dost dobrá, aby si zasloužila dropty lásky. Dnes znám svou hodnotu. Vím, že si zasloužím být milována, ne navzdory svým nedokonalostem, ale jako kompletní člověk, se svými kvalitami i nedostatky. Vím, že zdravý vztah mě nesmí vyčerpávat, vysávat, ani mě neustále způsobovat úzkost. A ty to také dokážeš. Možná zítra ne. Možná ani následující měsíc. Ale jednoho dne se probudíš a uvědomíš si, že jeho stín už se nad tebou neklene. Že můžeš znovu svobodně dýchat, že ses konečně vrátila k sobě a víš, co je na tom nejúžasnější. Uvědomíš si, že veškerá ta manipulace, veškeré to gaslighting, to neustálé znevažování nikdy nebylo o tobě. Nikdy to nebylo proto, že bys nebyla dost dobrá, dost inteligentní, dost krásná nebo dost zajímavá. Vždycky to bylo o něm, o jeho nejistotách, o jeho vnitřní prázdnotě, o jeho neschopnosti skutečně milovat, hluboce se propojit, vidět tě jako kompletní lidskou bytost a nejen jako rozšíření sebe sama. A toto uvědomění je neuvěřitelně osvobozující. Protože tak dlouho si nesla tíhu toho vztahu na svých bedrech. Věřila si, že když se jen trochu více snažíš, když se jen staneš lepší, když lépe porozumíš jeho potřebám, všechno by mohlo fungovat. Ale pravda je, že nebylo nic, co bys mohl udělat. Nebylo to o úsilí, lásce nebo porozumění. Bylo to o tom být ve vztahu s někým, kdo není schopen pravé emocionální reciprocity. A pochopit to, opravdu, do hloubky to pochopit, je to, co ti nakonec umožní pustit se do minulosti a přijmout budoucnost. Budoucnost, kde nejen přežíváš, ale i vzkvétáš. Kde nejen existuješ, ale žiješ naplno.
kde nejen přijímáš lásku, ale vyžaduješ, aby byla provázena respektem, úctou a reciprocitou. To je budoucnost, která na tebe čeká na druhé straně bolesti a stojí za každou slzu, každou bezesnou noc, každou chvilku pochybností, aby se tam dostal. Existuje jen jednou překážka. Musíš se zavázat k vlastnímu osvobození. Musíš se rozhodnout každý den nereagovat, nepodlehnout, nezůstávat na místě. Budou dny, kdy to bude ta nejtěžší věc na světě. Dny, kdy každá buňka tvé bytosti bude chtít vrátit se k tomu známému, i když je to bolestivé. V těch dnech si pamatuj jednu věc. Zasloužíš si klid. Zasloužíš si radost. Zasloužíš si lásku, která nemusí být vybojována nebo zasloužena, ale je svobodně darována. A nikdy to nenajdeš s narcistou. Nikdy. Nezáleží na tom, kolik šancí mu dáš, kolikrát odpustíš, jak moc se snažíš porozumět nebo pomoci. Jediný způsob, jak najít klid, radost a pravou lásku, je úplně se distancovat. Přerušit všechny vazby, ignorovat všechny pokusy o kontakt a pak znovu si vybudovat svůj život kousek po kousku, znovu objevit, kdo jsi bez jeho toxického vlivu. Naučit se znovu důvěřovat sám sobě. Naučit se rozpoznávat zdravé vztahy a oceňovat lidi, kterým na tobě skutečně záleží. Není to snadná cesta, neexistují žádné zkratky, neexistují žádná kouzelná řešení, ale je to cesta, která stojí za to. Cesta, která vede nejen daleko od narcisty, ale také směrem k vám samotným. Směrem k osobě, kterou jste vždy měli být, než se někdo pokusil vás zmenšit, aby zapadl do svých vlastních nejistot. A na konci této cesty není pouze osvobození od toxického vztahu, ale také nové pochopení sebe sama. Nové ocenění vlastní síly, odolnosti a schopnosti milovat. Protože, podívejte se, opustit narcistický vztah není jen o útěče od někoho toxického. Je to o znovu získání vlastního života, vlastní identity, vlastního srdce a není nic mocnějšího než to. Teď, než skončíme, chci vám položit několik přímých otázek. Otázek, které mohou být těžké na zodpovězení, ale které mohou pomoci objasnit vaši situaci. Cítíte se často zmatení ohledně svých vlastních pocitů po rozhovoru se svým partnerem. Byli jste někdy obviněni, že jste příliš citliví, když vyjadřujete bolest z něčeho, co váš partner řekl nebo udělal? Máte pocit, že neustále kráčíte po skořápkách vajec, pokoušejíc se nevytočit nebo neurazit svého partnera? Váš partner často mění verzi událostí natolik, že zpochybňujete svou vlastní paměť nebo vnímání? Měli jste někdy pocit, že ať už dáváte cokoliv, nikdy to vašemu partnerovi nestačí? Máte pocit, že váš partner vytvořil velmi odlišný veřejný obraz od toho, jaký opravdu je ve soukromí? Váš partner často monopolizuje konverzace a zlobí se, když se téma netýká jen jeho. Všimli jste si, že váš partner se zdá být neschopen opravdu se radovat z vašich úspěchů, nebo vždy najde způsob, jak je zmenšit? Cítíte se emocionálně vyčerpaní po trávení času se svým partnerem? Cítíte, že jste ztratili části sebe samých, své vášně, své přátele, své zájmy od té doby, co jste začali tento vztah? Pokud jste na mnoho z těchto otázek odpověděli ano, může být čas vážně zvážit, že jste ve vztahu s někým, kdo má výrazné narcistické rysy. A pokud je to tak strategie úplného ignorování může být nejen užitečná, ale i nezbytná pro vaši emocionální a psychologickou a zotavení. Protože nakonec, co se v mysli narcisty děje, když ho ignorujete, je mnohem méně důležité než to, co se děje ve vaší vlastní mysli, když se konečně osvobodíte. Když se osvobodíte od neustálého pocitu, že nikdy nejste dost dobří. Když se osvobodíte od vyčerpání, které vás provází kvůli neustálému snažení uhádnout náladu, potřeby a touhy druhé osoby, zatímco ty vaše jsou neustále ignorovány. Když se osvobodíte od emocionální horské dráhy, kterou je milovat někoho, kdo je schopen milovat pouze sám sebe,
a možná nejdůležitější, když se osvobodíte od představy, že láska musí bolet, musí se vybojovat, musí být zasloužena. Protože pravá láska, ten typ lásky, který si zasloužíte, tak to není. Pravá láska je laskavá, i když je čestná. Je konzistentní, i když je nedokonalá. Je vzájemná, i když je náročná. A nikdy nenajdete tento typ lásky, pokud budete uvězněni s někým, kdo je schopen vám ji poskytnout. Takže pokud jste momentálně ve vztahu s narcistou, nebo jste právě z jednoho vyšli, vězte toto. Co se v jeho mysli děje, když ho ignorujete, je, že panikaří. Zoufale se snaží získat kontrolu zpět. Dělá všechno, co může, aby vás vytáhl zpět do své orbity. Ale co se děje ve vaší mysli, když odmítáte být přitahováni zpět? Začínáte se uzdravovat, začínáte růst, začínáte znovu objevovat všechny části sebe, které byly uduseny, oslabené, ignorované. A to je skutečný zázrak. Ne to, co se děje s ním, ale co se děje s vámi, protože na konci je to vaše příběh, ne jeho. A vy máte moc napsat další kapitolu přesně tak, jak chcete, kapitolu uzdravování, růstu, sebelásky, kapitolu, ve které nejste vedlejší postavou v životě někoho jiného, ale hlavní postavou svého vlastního příběhu. A vše začíná rozhodnutím zcela ignorovat narcisistu, rozhodnutím odmítnout mu poskytovat emocionální zásobu, kterou zoufale hledá, rozhodnutím vybrat sebe, svůj klid, svou duševní pohodu před jakýmikoliv toxickými vztahy. Je to obtížné rozhodnutí, jedno z nejtěžších, které kdy učiníte. Ale na druhé straně tohoto rozhodnutí je život, který si nyní sotva dokážete představit. Život svobody, klidu, autentické radosti. Život, kde nejen přežíváte, ale skutečně žijete. A vy si zasloužíte přesně to. To byl jen první krok. V dalším videu se ponoříme hlouběji do cesty uzdravování. Těším se tam na vás.